Chytré hodinky HOTSO Y9 jsou pořádné hodinky na větší zápěstí. Velký kruhový displej zapnete podržením korunky. Jsou také odolné vůči vniknutí vody a při propojení s telefonem z nich můžete i volat. V balení je gumový pásek s možností rychlého připnutí. I tady je vidět, že budou nejlépe sloužit ke sportovním aktivitám, protože pásek jde snadno otřít od špíny a vydrží i hrubé zacházení. Ostudu ale rozhodně neudělají ani ve společnosti. Uvnitř krabičky je i nabíjecí USB kabel s magnetickým uchycením k tělu hodinek. S aktivním Bluetooth připojením vydrží na jedno nabití až 3 dny, bez spojení s telefonem pak až týden. Plně dotykový displej je velmi citlivý a prstem si rychle nastavíte vše, co budete potřebovat. Do rychlých voleb si přidáte nejčastěji používané aplikace a sportovní aktivitu lze spustit i stiskem bočního tlačítka pod korunkou.